Ahoj! Ahoj, já jsem Bedny a to je Šuky. Vítejte u našeho prvního vlogu. Budeme příští video bude o Garry's Modu, Mafii 2, Minecraft a Counter-Strike. Takže se těšte na naše další video s Bednym a Šukym. Konečně jsme dotočili. Dobrý den, já bych prostě nás chtěl... Tady. Já to mě srandu, ne? No dobrý den, já vám jdu opravit topení. No, klasiky nahoře. Já nejsem žádný vtipy. No, takže tady máte topení. Bude to chvíli trvat, hoši. Jsem. Tak už jsme to dotočili konečně. Vy mi to chcete zničit? Ne! Já vás chci zabít! Nemám moc trvou pilu! Druhý! Jo. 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 Jo.